Do čtvrté v tuto chvíli Tereza Klímová, Kassandra Z, jezdecká stáj, Kamenice. A místo pátou chvíle je Barbora Taurová. Je to taková, kterou zápala prý trošku zvládnou, takže hodně rozhodají, protože máme pravděpodobně zavést šťastné kolo a dostaneme tady jeho všechno, a bylo by můj závod ještě dál. Šťastné kolo pro vítězku a umístěné. Vítězkou prvé finálové soutěže, dvoukolové soutěže seriálu Junior Channel Star pro jezdce kategorie 12 až 14 let soutěže společnosti Equiservice je Lucie Krulichová, Nikola za domácí jezdecí oddíl La Boheme z Duchovice. Místo druhé, Zdenka Vávrová, Olympia. Místo třetí, Lucka Petrová,